Dámy a pánové, mé jméno je Flash, vítám vás z prvního videa z naší let's play série Bendy and the Ink Machine. Tato hra je hororovka, já jsem hororovku kromě Devouru, kterou mám tady na Steamu. Myslím, že ji určitě asi všichni znáte, je to tady ta blbůzka, která byla docela populární, nehrál. Takže se trošku bojím, znám tu hudbu z toho, viděl jsem nějaký funny video na tom na, fuck, jsem nechtěl, na YouTube z Monster School, kde dělali vlastně tady tu hru na to parodii, a od Platobuše, možná to znáte. A trošku se bojím, dal jsem si nejmenší možnej hudbu, jelikož ta hudba je strašně nahlas. Jak to možná trošku hlastější. Jo, tam trošku ještě, třeba na 50, grafika všechno máme asi v pohodě, crosshairs máme za play. OK, asi se tím necháme a myslím si, že bez nějakého dalšího kecávání to budeme moct zapnout. Takže máme nejprve Flash a pouštíme se do hraní. Vůbec neznám nad tím, jaký je ten lore toho nic, charakter. Chapter. No, máme jenom jediný chapter, takže jdeme hrát, new game, pojďme na to. Drahý Henry, vypadá to, že... Vypadá to, že to je skoro jako celý život, kdy jsme pracovali znova na komiksech, na prostě cartoons, chápete, prostě animáky. 30 let opravdu teče, že jo? Pokud jsi zpátky ve vesnici, prosím přijď do mého starého workshopu. Je tam něco, co ti musím ukázat. Tvůj nejlepší kámoš, Joe Drew. OK, continue. Ježišmarja, já se dost bojím, a vůbec se budu v té hře dělat. Jako o čem to je, vím, že tam nějaký Bendy, nějaký, myslím, Inkman, a teď je všude nějaký, co to je, nějaký, ne vosk, ale počkat, co je ink v češtině, já se vůbec kouknu, já tam tam telefon, a nevím, pořád Chapters of Moving Pictures. Jinak, Inkoust. OK, Joey, jsem tady. Víme asi, nebo to, co chceme. New York Objective, Discover, Joe's Secret, Search the... OK, tady teče nějaký inkoust z toho, ze stropu. Ty krása. Já jsem teďka chápu teda v nějaký jako to městečku, nebo v čem jsem? Jo, OK, můžeme tady chodit. Tamhle je ten Ink Machine, OK, já se strašně tady jako trošku bojím. Ale nevím, jak se to... Můžu skákat. Můžu běhat, jako takovou rychlejší chůzí můžu chodit tady s tím. A jinak teda vůbec nevím, co dělat. Tak, Joe Drew Studios, OK. Alright, tady vůbec nevím, co je. Tady je nějaká kamera. Já jsem ji vypnul. Jo, OK, dobře, jak tu kameru můžeme zapnout a vypnout. Nějaký dveře, jo, tam nemůžu jít. Ale říct si, jaký nakreslení, to je jaký divný celý. OK, nevadí. Jak se pojmenuji třeba semka doleva. The Dancing Demon, tancující démon. Tady je moje starý ten stůl. Tady jsem strávil tolik jakože času. Jo, tady nějaká kresba, kterou kreslí, OK. Pojďme dole, já se strašně bojím na barva už teďka, jako to vůbec nevím, jako, co jste, jako má to? Vypadá to, že tady schodili nějakou zeď, muselo to vzít několik lidí, aby to jako dokázali. OK. Tady ještě jsou nějaký ty, jako co tady jsou všechny nějaký ty animáky, jako kreslený. OK. Tak. Tady je to, tady nějaký to. Tomka určitě nemůžu jít. Já ještě se kouknu na to, ježiši. Discover Joe's Secret, OK. Options. Já jsem do toho settings, já nevím, jestli tady nějaký controls, jakože co tam musím dělat. Když v tom teda můžu chodit rychle, že jsem už zjistil. Takže pojďme zpátky. A když se na to druhou stranu, není nic, tady nějaký teda jako studium. Dveře jsou pořád zavřený, jako exit. Semka můžu jít. Už tady je taky inkoust, židle. Na to židle můžeme skočit, nice, OK. Tak. Jo, co to bylo za to? Slyšeli jste to? Ink Machine Theater. Takže tady je ta inkoustová mašina, divadlo a nějaký break room. OK. Dreams come true. Sny se stávají realitou.
Skutečný, ježišmarja, co za trošku lehko. Pořád budeme, že úplně za mnou, nebo takhle. Tady se svítila, tam. OK. Pořád bojím, že mně něco vyskočí. Den k nebezpečí, držte se dál. Ink schedule, OK. Tak, skočit, jo, čám, už to ukazuje, jak to funguje, tak. Tady je ten ink machine teda, jo, takže, jo, Edgem teda interaktujeme. Můžeme ti otvírat nějaký věci, jo. Potřebujeme nějaký, co to je, jo, potřebujeme tady 2 baterky. Tak, jenom se tam borec schovává tamhle dole, tady v té hodině. Jo, tady tím to zapnu, takže asi to zapnem. No a už to jede nahoru dolů. Už něco vytahuje. Jsem bojím, že mě vyběhne prostě zvedu. Ty kráso, co to je tohle? To je ink machine jako jo, nebo tak jo. Můžu skočit dolů? Ani nevím. Já jsem tady ten hrál v Minecraftu něco podobně, jakože pantu, jakože takovej ten New York Jeopardy, locate the power station, turn on the ink machine, jak máte zapnout, OK. Já jsem jenom v Minecraftu hrál něco podobného takovýhleho, kde vlastně byla tu možnost tam skočit, ale tam vlastně skočit nemůžu, to je bariéra. OK. Vypojit už to určitě nemůžeme, takže půjdeme zpátky. Pořád nemůžeme nic nějak zapnout, OK. Tady ty dveře se otevře. What? Tady to bylo zavřené, pánové, do prdele. Začíná se trošku bát, dámy a pánové, začíná se trošku bát. OK. Změnilo se tady trošku, toto není úplně dobrý. OK. OK, pojďme tam, sedm na to, jdeme tam. Ničeho se nebojíme, jdeme na to, rašujeme to. Tak když se zase, může být. Boris. Nějaký Boris. Turn on the Radiant Chapter 1. Můžu to vypnout? He will set. On nás, jakože to, on nás osvobodí, OK. Semka nemůžeme, můžeme jít semka? Můžeme jít semka dolů, OK, dobře. Já bych se ještě nejdřív radši podíval semka, můžu zavřít dveře asi? Nemůžu, OK, super. Tak jsme to otevřeli, už to nejde. Ježiš, asi se leko toho Bendyho, jak je tam nakreslený, už jsem myslel, že na něco vybavne. Tak. Ty vole, to spadlo mé z toho z hoříčka, ježiši Maria. Teďka máme přítoky. Joey, co jsi tady dělal, ježiši Maria, to je ten Boris, on je mrtvej. No. Fuck, ty se dá taky jít. OK. Jdeme se tady, co tady máme. Jo, OK, jsme to už prošli, jenom se ještě na druhou stranu. OK, tady se nic není. To asi můžeme všechno vypít, super, dobře. Co mám tady? Zavřeno. Nějaký nahrávky, další žrádlo, OK. Nějaká kamera musí zapnout. Ink pressure. OK, tady nějaký tlak toho inkoustu. Zajímavý. Pojďme asi teda zpátky, zajímavě nebylo. Je to docela hustý, jako kreslení celá ta hra, to mě se docela líbí. Takže pojďme dolů. Jako nevidím, takže ničeho se však prostě jdeme dolů. Tak. Nice, čeho jsme teď sežrali? Můžu to sežrat taky? Nice. My vlastně teďka žereme ten inkous, ne? Doufám, že nežereme inkous, že žereme nějaký jakože... Henry! Vždycky jsem na čas, let's go. Krása. Tak. Čekli jsme se dovnitř. Pracuj těžce, pracuj šťastně. Okay, tudy nemůžeme jít, takže...
tudíž, kam máme jít dál, pane, já teďka vůbec jako nevím. Pojďme se okno zpátky nahoru, jestli něco nebude. Step over, watch your step. Tam už jsme byli, ale... To se nemůžu dostat dolů, jak se dostanu dolů, sakra? Můžu prostě skočit a scrollnout to tam nějak? Tady je všude bariéra, tam nemůžu jít, sakra. No tak jak se tam dostaneme jenom? Tady začal ten inkous nahoře. Tady jsme ještě nebyli, byli jsme tady? Jo, tady je ten mrtvý Boris, ok. Tu už jsme byli. Tady něco je, tady jsme ještě nebyli, ok. Tak, jak to zapneme, to fakalo. Fix the ink machine, ok, tak. Low pressure, hele tam vzadu byl ten pressure, takže tam když se dostane zpátky. Ty vole, já jsem se právě posral. Kdo to sem dal? Ochu trošku to nefílu, neříkám nic jako. Kde se tam ten borec vzal jako. Ok, pojďme dál. Takže, jelikož se teďka změnil, tak určitě by mělo už fungovat tamto ten ink pressure, který tam byl. Já se tam pojďme podívat. Jo, jsme tady, super. Já se schávám vzadu nějaký frajer, okay. Tady! Mám nějakýho toho. Tak. Jak ten ink pressure zvedneme? Musím tady najít nějaký hodiny, nebo co musím udělat? Co musím udělat? Co musím udělat, pana teďka? Je mi to dobrý. Nějaký inventář nebo něco, že to jako sbíráme toho pořád? Dej! Můžu nějak židli třeba? Tak. Ičkem mě nic neotevřel. Takže to asi úplně nepůjde. Pojďme se teda kouknout někam jinam. Vlastně takový nepříjemný tady celý. Jsem moc rád, že tam někdo hodil toho Bandyho, jakože tam nějak koukal, ale... By si to chtěl pospíš... Tady, že si ten Faraday byl, nebo ne? Pořád zavřený. Tady je to otevřený, tak jo, zase vlastně byli. Je to pořád zavřený. Kámo, kde mám sehnat sakra zvýšit ten pressure, aby to fakalo celý? Nemůžu vzít tady ty baterky odsuť? Nemůžu, OK. Hop nahoru. Když je otevřený, to prostě měl fungovat. What the fuck? Já jsem šel na tady to, ale... OK. Jsem neměl v plánu udělat, takže jsem nechtěl. Danger, keep out. OK, vy bezpečí, nechoďte tam. Pohoda, bráško, pohoda. Don't forget to punch in it could save your job. Dokáže zachránit práci. Už je moc hezký, ale... Mě teďka zajímá, jak mám sakra zapnout ten ink machine. Ten pressure. Zapnu ještě zpátky. Jednou jsem kasi se nezměnilo. Teďka nemůžu jít. Exit je pořád exit. Teďka nemůžu jít taky, náš pes vedle štěká. Artikulace je důležitější, když děláte video, panové. Zapište si to za uši. Ale teď někde nic není. Budu možná rád vědět jumpscarenout ten Bandy, ať je konec a můžu ukončit první díl, ale zatraceně, začíme jak dlouho už. 14 minut, vypadá tak celá věčnost pro mě, ale nikdo zatím nic nevidím. To je kamera. To nemůžu zapnout, ok. Dobře, jaková ta welcome. Počkat, ne, welcome to the internet, ne, takový ten Bandy song. Hey, we're all alive. Hej, on je pryč zase, ne, on to zmizelo. Ono to zmizelo, nás to sleduje ta hra, do prdele. Už to chápu, už to asi chápu. No, takže musím najít všechny ty věci, aby to začalo fungovat, jo. To si děláš.
Jo, no vlastně já taky. Ježišmarja, jak teďka by se chci projít a najít ty věci, to fakt halo, pane bože. OK. Takže teďka budeme dělat to. Ok, tam je kost, to nechci, já chci... Co potřebujeme? Že jak Moravák, že říkám já chci, však jsem z Prahy, hoši, halo. Co potřebuju? Inkite nemůžu do toho? Inkoustu? Já třeba vůbec nevím, jak se já může jako vybavnout borec, protože si jako otáčím, jo? A nebo jestli je to jako prostě, že to, že... to až v nějaký době tady jako bude ten frér, nebo co se takhle děje. Třeba vůbec nevím. Ani jenom mi klepe na dveře IRL, doufám, že to Bendy není. Super. OK, bude si stěžoval na to Joeyho, že trošku magora, že necháme proč vlastně dělat tu, už tady vlastně ty hovadiny jako dělá. Ale zároveň říkal, že je happy, že jim dá pořád prachy, což, pokud jste Američan, který chce prachy, tak je asi dobrý. Ale já jsem Američan, který chce přežít, ne hlavně chcípnout. Low pressure, dejte se štve, já vůbec nevím, pane bože. Kde jsou ty věci jenom? Tady vlastně teďka běhám do kolečka, ale vlastně hledám jenom tyhle, tady ty předměty a bojím se tady za každým rohem tady bude ten Bendy čekat. Kdykoliv když se otočím, tak tamhle ta stvůra se přede mnou mě vykoukne. Vy teďka tady někde? No asi doufám, že ne. Tady je něco, nice, mám to. Super. Máme teďka tu hubičku hotovou. Co ještě potřebujeme všechno? Co ještě potřebujeme? Další ink tady je. Nahoru světlo máme k ničemu. Ještě 3 ty předměty potřebujeme. Ještě půlka, tady je studios. Je krásné, musím obejít celou tu mapu, abych to jako zjistil, nebo co. Tak klidně pokračuj dál. Pane bože, tady někdo vzadu něco musí určitě, jak ta místnost byla, že jo? Jeden mega bude jeden z těch 3 věcí. Na 1000% tady něco bude, říkám, pánové. No jasně, že bude. Říkám. Tak, super. Co ještě by tady mohlo být? No jeden předmět, ne třeba. Tady je ještě to malování jenom. To se mi nelíbí ty zvuky, vždycky, když tady něco spadne. Ten hajzl nemůžeme jít, taky trošku nevím. Nevadí. Tak. Joe Studio, jdeme. Spěš. Tady je další den. Ink output schedule. Ink. Tak už se k tomu blíží. Tady to je otevřený, nice. No to se pořád točí, takže nemůžeme zapnout tam tu hovadinu, ale to se pořád točí. Máme dalších několik věcí, já si všechno, co ještě všechno potřebujeme. Papageno, to jsme zpívali ve škole, nic není. Tu nikde nic není, doufám, že nebude stát ten kokot. Nic nevidím, super, jdeme dál. To máme, co ještě chybí? To máme taky. Wrench nám chybí, nějaký klíč potřebujeme. Už to můžeme zapnout? Ještě nemůžeme. OK. Tak ještě ten wrench potřebujeme získat.
Tak, to už tam najdu, počkat, třeba tady vlastně nejsou dveře, jaj. Vypadá, že tam jsou úplně. By mohl být nějaký wrench. Tady by něco mohlo být, ne? Tady je kost. Nebo se dělá kosti, že roste rostlina, jsou v nějaký budově. A vedle toho teče inkoust, jako to taky asi nejhorší kombinace, kterou si dá představit, je inkoust nějaký ten. Pojď. Je to nahoře? Ten branch nahoře, počkat. A nejde se jenom zdá. Jo, tak si nakresně, jak jaký matoucí strašně napadá, nejsou jako vidí třeba vy. Je to extrémně matoucí celý. Mě už nevíte, jak... Počkej, to jsme slyšeli. Jo. Dobrý, jak si to tam? Už si jenom najít ten poslední tu poslední ten branch, poslední, kde? Tady taky nic není. No tak. Proč musím zase hledat takovou jednu blbůstku malinkou? Já mám čas nápadnout, já si myslím, že to úplně nefitnu časově. Takže když člověk tam musel pak hodit nějaký střih a jakože skipnout to, ale... Zamčeno tady, takže jenom to si projdu a zkusím to. Pak se jako zkusit najít. Tak strašně jeden branch ty vole. Ach jo. Tady jsme už byli. Že kouknu jednou sem karule, stejně nebude ten branch položený třeba. Tu nic nevidím. Ty také nic nevidím, sakra. Kde ten branch jenom bude? No tak kam, pojď. To z někde jenom bouchl tím branchem ozem. Doufám, že Bendy nebyl. Kámo, kde to může být, Fero? Ten branch tu nikde není. Kde pak seš? Ok, náhodou, pokud ten branch do chvíli, tak vám teďka dám tak to ještě nechám, pokud ne, tak dám střih a ukážu, až jsem ho našel. Panové, já jsem teďka posledně zjistil, že ten vyjebaný branch je uprostřed tady toho kreténa. Ach jo, on je prostě zaseklý to v břiše, pane bože. Ok, pojďme to zapnout. A jdeme na to. Tak, dámy a pánové, já už tě budu teďka muset končit, jakože mám vůbec čas. A příští díl to zapneme a uvidíme, co se stane. Děkujeme se dívat ten první díl, protože bude trošku nuda, ale... Hej, snad se vám bude líbit. Mějte se krásně, dámy a pánové, uvidíme se příští díl, mějte se hezky a čau.